Okej, takže zdar lidi, já vás vítám u dnešního videjka. Dneska tady máme pokračování Resident Evil 7 Biohazard. Já doufám, že se vám předešlí díly líbily, za mě byly fakt supraví, docela se mi i povedly, takže doufám, že to bude mít dobrý ohlasy. A v dnešním díle se podíváme teda dál v příběhu, abych shrnul teďka jako na začátek, co se v minulém díle stalo. Tak nás napadla Mia, která je asi posedlá, že jo, a ona někam zmizela, usekla nám ruku a my musíme jít do podkroví, protože nám volala Zoe, že odtamtud se dostanu z baráku, takže uvidíme, kam zmizela Mia, snad už je v klidu, ty vole, jsem se lek toho stínu, a snad je v klidu a nebude zlobit, takže jdeme se podívat nahoru. OK, tady máme dveře doprava. Kouknem sem, co tady máme. O, zbraň! Ho, ho. Vem jí. OK. 11 nábojů? Pohoda. Kamuj, let's go. Ale máme jednu ruku, vole. Jak chceš přebíjet? To je jedno, máme ale zbraň. Dobré. Nem. Máme docela jakoby štígro, že tady na půdě bude. Tak jsem v podkroví a co mám dělat? Že tady jako se nikdo nebude. Nabude. Vole, furt vzdychá. O! Oh. 32 nábojů. Co mám dělat? Náboje. Co on dělá? Tady je žebřík, jak já zkusím vylíst. Jo? Do toho, dobrý. OK. Co je, vole? Ty vole, kurva. Ty vole, už je tady, pičo. Ty vole. Ty kokot. Koleno dal. Yeah. Nech mi bejt. Jak přibíjí? Jdi down. Koleno down. Ho? Co je? To je jako všechno. OK. Kam mám jít? Tak ty vole! What? What the fuck, jak se tam vzal, vole? Welcome to the family, son. Já vůbec nevím, kdo to byl. Jo. Paráda, on nás nese do toho baráku i s Miou, ale to je dobrý. Ale já vůbec nevím, kdo to je třeba. Oni nám přišili ruku? Ty vole, ona bude fungovat, jo. Haló? Že by?
What the fuck? What the hell? Rise and shine, sleepyhead. It's time for supper. Ježiš, ty seš divná. Where's Mia? To je ta bábez. Z té fotky. It's good. Dumb son bitch wouldn't no good if it hit him. Co děláš, ty spratku skurvenej? Ty vole, takhle se vychovávají děti, že jo? Ty vole, on mu sek ruku. On se ještě směje, vole. Co je, vole? Ne, ty vole, to jsou střeva, já jsem si toho nevšiml, aby to jsou lidský. Fuj. Ty už drž hubu. Margareta se jmenuje. Co se rozčiluje? Ty vole, ona mu dělá, vole, díru. Do pusty. Ty vole, nech mě bejt. Ona mu dělá díru do pusy. Prej prasata. On řekl tomu policajtovi, že je prase. Tak čau. Čo bábes? No a tak jako, co mám dělat? Já se můžu hejbat. Aha, let's go. Takže se dostaneme pryč, že by? Dobrý. Babka time, vole. Bábes, tak co, vole? No to už vypadá, že dechá z posledního. Co tady na prohledání? Čekej, to prohledáme. Nic. Co tady? Je tady můžem něco dát? Tam chybí? Něco tam chybí? Nějaký závažítko nebo něco takového, já si myslím, že se do toho dává. Hele, no tak jako nemám náboje. Nebo jako nemám zbraň, že jo? Nemám, no. Aha. Nový hodinky nám přidali. A to nám asi ukazuje zdraví, pravděpodobně. OK. Co máme v ledničce? Jo, fuj. Zavři. Tak. Tyve, ta ženská vůbec neumí uklízet, to je strašný. Herb v koši, paráda. Ona vůbec neumí uklízet, to je strašný. Co tady, vole? Já tady zase potřebujeme nějaký klíč, ty vole. No a tak jako to mám jít za nima? Čekej, já jsem nakouknu tady. Ha. Tady zase potřebuji lockpick. Tady to nejde otevřít, paráda. Garáž. Ježiš, to mi zase nejde rozbít. Paráda. Tady nic. What? Vole, tak to nemůžeš odlepit, ty vole. Páska, Ježíši Kriste, ty vole, my se přesto nedostaneme. Je, co budeme dělat, no jo. Ty vole, páska, no, ty vole, to je kryptonit jak pro Supermana. Vole. Stejně jako tohle, kdybych udělal křach, tak by to bylo. A on křach neumí udělat. Co dělají tyhle dveře, tady to se dostanu k tady tomu, jasně. Zamčený předpokládám, vlastně z druhé strany. Předpokládám správně. O ne, tak tam nejdu. Co tam dělá, ty vole? Nejde sem, že ne? Sem jde. No, ale já nevím, co mám dělat, já jdu radši sem. Kniha. Noviny.
Někde je tamhle a já nevím, kde se objeví. Já slyším kroky, vole, ale nevím, kde jsou. Haló? O ne. Už je tady. Už je tady. Už ho vidím. Hele. Ho! Ho! On mě neviděl. Ty vole. Hečký. Od čeho? Lukas, jasně. Jo, tak to bylo ještě normální. Není nikdo. Ty vole, já se musím vrátit určitě. Ty vole, tady jsou všude kroky. Vole, a já mám nasráno gatík, vole. Protože tady všechno, ty vole, tady. A pokud tady na mě, vole, naběhne, tak já jsem piče. No, vole, tady nic, tady potřebuji zase nějakou sošku, vole. Tamhle je nějaký karavánek. Pičo, kde je, vole? A tamhle. Zavřeno. Použij to. Pičo, on tam byl, že jo, on tam byl, já to vím, že tam byl, to je hrozný, já vím, že tam byl, on tam na mě vykřik. Kámo, já vím, že tam byl, přesně jsem věděl, že tam bude. To je v prdeli, vole. Mince, on je nade mnou. On je nade mnou, vole. Uložiště. Oh! Já se tady můžu uložit. Ty vole, já si to uložím, paráda. No, ulož to. Ty vole, kamo. Jebe mi z toho tady. Map house, vole. Teď jsem kde? Laundry room. Paráda. Potřebuju se dostat kam, vole. Escape from the house. Mám prohledat dům. A dostat se z domu, paráda.
Tady Grandmas Room, Master Room, Med Room, Storage, Kids Room, Recreation Room, Bathroom, OK. Dining Area, Kitchen, OK. Kitchen, Dining Area, jo, takže my jsme se dostali sem. Do těch zamčených dveří. No. Co tady máme? Combinate. Aha. Můžeme kombinovat. Paráda. Vytvářet si herb. O, co je tohle? Bedna. Tak já do toho hodím tyhle mance. Ty zatím jako nepotřebuju. Mail from me, já. Tak to asi nepotřebuju, že? Tak to nechám tady. Tak. Budeme teda pokračovat dále. Teď někdo volá? Lockpick. Haha, lockpick. Zvedni to. Že by to byla zase Zoe? You did good, Ethan. Zoe. Jo, Zoe. What the fuck are you? Shut up and listen if you want to stay alive. You gotta get out of that house. It might be a way out through the main hall. All right. Oh, and that thing on your wrist is a codex. Don't lose it. It's important. What? Nemám ztratit ty hodinky, bude to potřeba k něčemu na otevření a mám se dostat teda do main hallu. A tam potřebuji nějaký klíč. A tamhle je na použití lockpicku. Tak já to tam jdu otevřít. A... jsem zvědavý, kdy tady na mě naběhne nějaký pičus. First case it. Paráda. Master of unlocking. Jako kam mám mít? No, jako paráda, no, ale... Hele, co to je? Nevím, ale nemůžu to zničit. Protože nemám, vole, čím to zničit. Kam šel, ty vole, ten děda? Tyve, tam někdo je. Star? To je policajt. Let's go! Hold on, back up. Now, sir, do you live here? I mean, is this your property? What? Me? No, no. All right. Now, we got several calls about some missing persons late. You don't understand. I gotta get out of here. Now, calm down. What? You're not listening to me. There are crazy people in this house trying to fucking kill me. Well, all right. Let me tell you this. You don't exactly seem like you're playing with a full deck yourself, all right? Are you kidding me? Look. Like I said, we've had several missing persons called. And I can't rule out that an outsider like yourself may not be involved. All right. I'll tell you whatever you want. All right. Now that's more like it. Now, meet me in the garage. We'll talk there. Mám jít do garáže? Paráda. No, dej mi nějakou zbraň. You must have lost your mind. Look, officer. Deputy. Right. Deputy. Do you want to see my name in the obituaries? Or do you want to be a hero and save my life? Nožík. A fucking pocket knife? Vole, kapesní nožík mi dá, vole. Tady jsou, vole, borci, tady jsou nesmrtelný, vole. Myslíš, že, vole, když jim zapíchnu nožík, vole, do bradávky, vole, tak asi se zvednou, nebo co, vole? Paráda. Můžu mířit s nožíkem. Může tohle rozbít? Cach. Dobré, mám ammo. No počkej, já půjdu zkusit ještě tam k tomu týpke, čkoj. Čkej. Tady k tomu týpečko, jestli do něj můžu udělat cach. Pojď, udělej. Cach. Let's go. K čemu to bylo? Ničemu, jen tak, vole, jen tak, jako jsem to udělal, paráda. Jestli
teďka tady někdo na mě naběhne, tak se normálně zeserou. Tak, jdem teda do garáže. Jo, my tady vlastně můžeme přešmíknout tady ty. OK. Hlup. A cvak. Paráda. A už tam jsou policajti. Ho! Oh, vole, strážníku. Nazdar. Me, what about you? No, it's my job. Won't you do your job and tell me? Answer my questions. Ty vole, jsi to zavírá, ty blbe. Ty vole, to si děláš prdel. Ty vole, zbraň. Ty vole, on ho zabil. Hele, klíče. Ho, klíče, my můžeme odjet. Ah, může. Boom, walk down. Já nemám jako dost nábojů na tebe. Počkej, čumě, já tě trfím do kolena. Nech to. Koleno. Hehehe. Koleno. Tak, vles. Dobré, on je kokot. Použij to. Ty klíče. Tak, a jeď. Jeď. Zaraž ho. Ty vole. Pojď, pojď. Sa! Ty debile. Ti dám. Kde je? Kde je, vole? Ty vole, on je tady nade mnou! What? Ty vole, co chceš, ty? What? Ne, kámo, ona roztříští hlavu. Co mám dělat? Co mám dělat? Co mám dělat, ty píčo? Já si uchojbám v realitě. Jsme dead? Nebo žijem? My žijem. Debile, vole, debilní. Kámo, tak ty seš fakt idiot. To je idiot, to je idiot, on se zabije sám, to je pičus, no. Tady je strážník. Strážníku. Ty vole, ono to začíná hořet. Ty píčo. Ty vole, on žije. To si děláš prdel. Koleno, vole. Ty vole. Ty vole, uhni, než se spálí. Než se spálí, vole. On je mrtvej. Radši jsem ještě do něj jednou vystřelil. Tak. Hele, skřínka. First gate. Dobrý. Já si jedno rovnou lupnu. Tak. No, pěkně uhořené. Týpek je dead, nechtěl bych. A tady to se neotevře? Paráda. Co hledáš? No, lidi, já teda doufám, že se vám dnešní video líbilo. Určitě zanechávejte like, koukám, že se mi vypla i kamera, paráda. Takhle k konci. A já doufám, že se vám to líbilo. Určitě zanechávejte like, odběr. A pro další díly se s vámi loučím. A zatím zdarec.